לפני. ולא יהיה מועיל, בא ובוחר, אין מילה, כחצי מילה זה לא כלום. בעירה של... Když Arkadiusz Lavrivanec se dostal na Institut tvůrčí fotografie a přiznám se, že jsem jej do té doby znal pouze v rámci SPAFu, to znamená katovické aktivní činnosti neuvěřitelně agilního seskupení fotografů. A seznámil jsem se částečně s jeho tvorbou a především s jeho cyklem Chasidové, to znamená o Židech, specifické komunitě Židů, tak jsem si najednou uvědomil, že to je člověk, který stejně jako například profesor Streit se zabýval určitými tématy celoživotně. A to znamená, že má obrovský vhled do dané problematiky, protože jsme měli možnost vidět několik takovýchto dokumentů, souvislých dokumentů, kteří se zabývají určitým tématem a přesto jsme cítili povrch. Když to v případě Arka máme možnost nahlédnout do života, který je komunity, která je uzavřená, ve které málo čemu rozumíme. Ale myslím si, že to jsou přesně ty důležité zprávy, které potřebujeme, abychom získali informace a zbavili se vlastně nějakých předsudků a kliše o určité skupině lidí a dostali se dovnitř, aniž bychom nohou vstoupili do jejich komunity. Takže velké poděkování za možnosti, která fotografie, film přináší, abychom se stali svědky a účastníky něčeho, co je nám smrtelníkům zakázáno. Arek připravil soubor fotografií s židovskou tematikou, která je v současné době exponovaná, o které se hodně mluví, protože současný svět je velice komplikovaný v tom, že se tady objevují se různé skupiny lidí, které jsou antagonistické, které jdou dosti proti sobě. A já si myslím, že je velice nutné a potřebné, aby se fotografovaly takováto témata, které jsou velice pozitivní a ukazují právě tyto židovské komunity v kontextu s tím obyčejným životem.